Dámy a pánové, tady senior Tom a vítejte všichni zpátky u další epizody druhýho XCOMu. Hele, tý minulý jsme porazili Avatar, nebo porazili jsme jednoho Avatara a je to docela vtipný, jo, protože James Cameron natočil jak Avatar, tak Titanic a tak jsem si jako říkal, no, že málem se tahle naše kampaň jako Titanic je potopila. Ale hele, zatím to je dobrý, zatím se ještě držíme nad vodou. Máme 25 zásob, takže myslím si, že na nějaký vylepšení a tak nemá smysl se dívat, takže se asi vrhneme přímo na to, si myslím. Pokud se nepletu, jakože se nepletu, tak jsme tady měli jeden zásobovací raid s 11 nepřítelema. To bude... Mám takový pocit, že to bude ještě těžší než ta zatracená Black Sighta, čověče. Ještě něco, co bych tady měl jako poznamenat, na co bych měl dávat pozor. Protože já jsem právě teďka rašoval ten avatar, že jo, a nekoukal jsem podrobně nějak na tu mapu. Jo, jasně, máme tady nějaký slitiny, máme tady nějaký elérium, který je potřeba na ty plazmové zbraně, takže to by měla být taky naše priorita. No a potom ještě stavíme ten relay, aby jsme mohli skontaktovat Indonésii, což až se nám povede, tak budeme moct udělat další příběhovou misi. Takže já myslím, že náš plán je jasný, hele. Kde to je? Tady, zautočit na konvoj, potom postavit relay, kde to je? Ten je tady, postavíme relay, potom získat aspoň ještě 35 intelu, skontaktovat Indonésii, no a potom se vrhnout jak na Black Sightu, tak na tu příběhovou misi. Takže zas tak komplikovaný to nebude, jenom se musíme ujistit, že to budeme stíhat časově. Jako, hele, nějaký prostor tady nahoře máme, jo, už z toho nemám takový nervy. Ale i tak, přece jenom, je to za polovinou a nějaký riziko tady rozhodně je. Oh, obtížnost velmi těžká, do hajslu. Ďáblova kobra, hezký název. Sakra. Jako, hele, to, že jsme vyhráli ten včerejší boj, jo, nebo předvčerejší boj, jo, předvčerejší vydávám to obden, že jo, ty epizody. Jenom, že jsem právě teďka měl asi dvě nebo tři přetočený, ale právě jako to, že jsme vyhráli ten včerejší bod, ten předvčerejší boj, v žádném případě neznamená, že jsme vyhráli tuhle válku. K tomu máme ještě daleko. OK, a jaký nováčky vylevlujeme? Jako já bych rád vzal toho Endra, jo, ale jelikož to je velmi těžká mise, čověče, tak nevím, jestli to je ten nejmudřejší nápad. Hele, určitě chci aspoň jednoho granátníka. Hele, kverty, čeče, to by to furt nějak resetuje to brnění a mně se to nelíbí. Nebo Erle, ne kverty, si pletu už příjmení a to. A přezdívky mých vojáků. Takže to bude Erle, že jo? Ne, je to kverty, Počkat, já to tady mám blbě, že jo? Vojáky kverty, a když mrkneme na uniformy, tak z nějakého důvodu tady mám napsáno Earl, proto se tak matu, proto mě to tak mate, dobrý, pohoda, tyjo, záhada byla objasněna. No, myslím si, že Ranger nikdy neuškodí. Já chci vzít Deksima, jo, ale právě nechci, aby to vypadalo, že mu dávám nějaký speciální privilegia. Protože ten tady s náma teďka na mise chodil furt, ale na druhou stranu si nejsem jistý, že potřebujeme čtvrtýho granátníka. Jo, takže myslím, že přece jenom Deksima zase vezmeme. Co se týče výbavy, tak Ghost Dog si klidně může nechat co má, Pixel si klidně taky může nechat co má, a potom Luka dostane talonovou munici, jelikož to je náš assault, dostane taky normální brnění. Paráda. Erle, co s tebou, chlape? Já myslím, že Vesta ti neuškodí. A komu nacpeme lékárnu? Jo, takhle, mě u té lékárny, jelikož nemáme specialistu, ani tak moc nejde o to léčení. Mně jde spíš o to, že když někoho emzáci jako docela drasticky zranějí a bude vlastně se na zemi válet v kaluži vlastní krve, tak ta lékárna je potřeba k tomu, aby jsme ho mohli stabilizovat. Protože to, co se stalo Petris minule, to bylo dost drsný. Jo, jako hele, stihli jsme ji evakuovat, ale bylo to jen tak. Nebyla to žádná sranda. Když člověče, já nevím, komu nacpat tu blbou lékárnu. Tak asi jednomu z našich odstřelovačů,
ti stejně většinou bývají vzadu, takže ti s granátama asi moc nepochodějí, takže si myslím, že to bude ta nejlepší volba. Hele, QWERTY, máme pro tebe něco? Hej, máme pro tebe upgrade, kamaráde. Jo, nemůže, jo? Jo, jasně, jasně, protože on už jeden ten advanced stock má. To dává smysl, že nemůžeme dát dva na jednu zbraň. Tak jo, tak já si jinak myslím, že jsme asi ready, člověče. Teď jsme ready. Gratuluju, Dexime. Což znamená, že ty máš teda 10% šanci, že po výstřelu získáš akci zadarmo a taky ještě tvoje výstřely, které minou, působí dva body poškození, což jako, hele, i ten jeden bodík je dobrý, jo, na to, hele, na to, že mineme, tak jeden bod je dobrý, jo, ale dva, to je paráda. To je naprostá paráda. Hele, mám otázku pro ty z vás, co hrajou XCOM na PCčku, no to na konzole nevyšlo, ale pro ty z vás, co hrajou XCOM na PCčku, jo, tak by mě zajímalo, jak vám tahle hra běží. Protože, OK, hele, já nemám jako slabý počítač, jo, ale taky to není už nejnovější mašina a docela mě zaráží i tak, že XCOM mě běží na sotva 30 fps, jo, nemyslím si, že by mě tahle hra měla běžet na 30 fps na nejnižší nastavení grafiky. Takže právě by mě zajímalo, jak jste na tom vy ostatní, jo, protože určitě vím, že v tomhle nejsem sám. To je asi, co se týče toho výkonu, tak to jsou právě největší kritiky, co XCOM 2 dostává. Ale zajímalo by mě právě, jaký máte zkušenosti přímo jako vy. Protože... Jo, paráda, máme utajení a vypadá to, že to není natahej, takže skvělý. Jo, protože vlastně je jedna věc, že jo, to slyšet od někoho náhodního na internetu, koho neznám, a je taky druhá věc, to slyšet od někoho třeba, kdo právě mě takhle sleduje díl. Chci tím říct, že vašich názorů a vašich komentářů si vážím mnohem víc, než právě nějakých náhodných lidí z nějakých internetových diskuzí. Hele, Dexime, já bych tě chtěl dát sem, jo, ale když tak koukám, kudy to chceš vzít, kamaráde, tak si myslím, že nejdřív budeme muset uhnout s Lukou, jinak to asi nepůjde. Moving out. Docela se mi jako začíná líbit, jaký množství zdraví, o to jedno políčko, jaký množství zdraví začínáme mít, to je fakticky paráda. Jako, OK, hele, já to chápu, jo, my sice máme víc zdraví, a? OK, už se tady něco objevuje, odhaluje, takhle, já to chápu, my sice máme víc zdraví, ale MZáci mají zase účinnější zbraně, takže ono se to vybalancuje, ale i tak mě to dodává určité jako pocit jistoty a bezpečí. I když, co si budeme nalhávat, jakýkoliv pocit bezpečí v XCOMu je falešný. To je falešný bezpečí, čověče, na který by se člověk neměl v žádném případě spolíhat. Obvykle bych asi dělal dvojtahy, ale jelikož to je první tah, tak si myslím, že není potřeba vůbec nic zbytečně riskovat. OK, už slyším nějakýho meka. To bude sranda, člověče. Ale vypadá to teda, že máme nějaký kontakty v téhle oblasti, někdo určitě bude dole, takže bychom se mohli zbavit nejdřív těch, co budou tady hore, a potom využít tu vyvýšenou pozici právě na ty, co zbydou tam dole. Oh, hezký! Paráda, tak to vypadá, že se nevyhneme boji s dvouma skupinkama zároveň, což bude poměrně vtipný. No, těší mě, že tady máme plný krytí pro naše odstřelovače? Ježiši, člověče. OK, pojďme se podívat, co to je vlastně zač, tahle sebranka. Vím, že tam je Muton, vím, že tam je Ranger, vím, že tam je oficír, vidíme tady Troopera a ještě tam je další Ranger nebo další oficír. No, vzhledem k tomu, že tam jsou jednotky, co mají brnění, tak by byla paráda, kdyby zase začínal jeden z našich kulomečíků. Protože jednak holotarget... Jsem čekal, že to vezme okolo, ne, že tady bude hopsat přes ty kameny. Tyjo, Dexin tady normálně hraje nějaký Mirror zeď. Jo, takže jednak holotargeting a jednak taky Shredder. Oh, heleme se, tady je taky plný, to se mně začíná líbit. To znamená, tam pošleme jednoho našeho heavyho. Kdo má nejmín zdraví? Vypadá to, že... Že QWERTY, že jo? Pokud na to koukám dobře. Já tady nechci provádět žádný složitý kalkulace, takže to vezmeme jenom tak od voka, ale myslím si, že jsem typl správně. No a Spooky, jelikož má zdraví, jak se tak lidově říká, jak je nasráno, a k tomu má ještě jeden bodík zbroje,
omluvte mě. Tak asi bude v první, asi bude v těch frontálních líních, protože ten toho snese nejvíc. Já vím, Spooky, že z toho nemáš radost, ale holtyjo, člověče, tady to je týmová akce. Tady jeden za všechnoho, všichni za... Jak se to říkalo? Jeden za všechny, všichni za jednoho, že jo? Ok, Tomíku, je to s tebou špatný. Máš mozkovou poruchu, tyjo, zapomínáš, jak se mluví česky. A to je vždycky, když jsme třeba ve škole se... A, Luka tady bude ve flanku, jo. Když jsme se třeba ve škole učili o nějakých těch lidech, jo, co třeba vypadli z České republiky a šli žít do Anglie. A říkali jsme si, jak vlastně oni potom za... OK, tohle je hodně dobrý. Jak oni potom třeba zapomněli, jo, češtinu a tak, tak jsem se divil, člověče, jak to je možný, jak může zapomenout svůj rodný jazyk. Jo, ale teď, když se to právě děje i mně, a to pořád žiju v té stejné republice, tak jako začínám docela chápat. Začínám pro tohle docela mít pochopení. Začíná mě to být, všechno jasný. Tak, hele, Spooky, pojď se mrknout, jak to vyzerá dole. To je kamaráde, tohle je moc hezký. Takhle, asi by bylo rozumnější použít granát, díky tomu, že ta raketa, že jo, že s ní jde takhle přesně manévrovat, ale na druhou stranu bychom jim udělali docela solidní poškození. Když, takhle, je velká škoda, že nemůžeme taky zasáhnout ty ostatní. Jo, to mě trošku mrzí, ale i tak si myslím, že to je rána, co za to stojí. Rána z děla. Z pořádnýho děla teda. Dokonce tam vidím nějaký ten kritikálek, takže Spooky, parádní práce, kamaráde. Co ty, Hulku, Shreku? OK, a Ranger do toho hoří. Tak se mě to líbí. Jednotko, já vím, že pícha předchází držkopát, ale myslím si, že budeme naprosto v pohodě. Tady je další možnost, kdyby na to došlo. Jenom právě nevidím, kde je ta druhá skupina. Což je právě věc, co mě docela děsí. Takže bych byl rád. No jo, ale na druhou stranu. Hele, na druhou stranu bychom toho možná měli využít z toho důvodu, že je vlastně nemáme spuštěný ještě. Problém tady nastává v tom, že naši odstřelovači je nevidějí. Což právě je docela blbý, protože když se naši odstřelovači pohnou, tak samozřejmě nebudou moc střílet puškama. Jako takovýho Rexima to moc nevadí. Jo, to je stejně pistolník. To je stejně náš šerif. Naše desperádo, ale jako u těch ostatních, no teda, především u Ghost Doga, to už je větší problém. Popravdě, jak tak na to koukám. Když takhle, jo, já bych rád použil další granát, ale jelikož to je hodně těžká mise, very difficult, a ještě k tomu tady má být 11 nepřátel, tak bych právě rád tady ty zásoby, tady tu výbavu nějak jako šetřil. OK, odsaď by Ghost Dog viděl Rangera. To znamená, že kdybychom teda použili další granát, tak ho Ghost Dog nebo Rexim potom můžou dorazit pistolí. Takže si myslím, že ve finále to za to tak jako tak stojí. Hele, máme tři zatracený granátníky. Neříkejte mě, že ty granáty nebudou stačit. Tak, Ghost Dogu, pojď. Využijeme tvýho pistolnictví, kamaráde. Hlavně ne pro boha, hlídku. A jen do toho. Je to krásná stovečka. A tady se ukazuje, že vyvýšená pozice je ta nejlepší věc hned po krajeném chlebu. Problém je, že... A? Chtěl jsem říct, že nemáme solidní pozici pro Rexima, ale to není tak úplně pravda. Nevidím důvod, proč používat střelu zadarmo, když to teďka nepotřebujeme, takže Rexime, jen do toho. Jako musím říct, že když jsem začal tu dvojku hrát, tak mě docela právě mrzelo, že se zbavili těch sekundárních zbraní a že vlastně pistole má jenom ti sharpshootři, ale teďka, když s tím hraju, jo, a když vidím, jak šíleně uspokojivý jsou ty revolvery, co se týče jejich animací, zvuku, toho poškození a tak, tak musím říct, že už mě to absolutně nevadí. Že už jsem se s tím smířil a že jsem za to docela i rád. Já jsem právě na workshopu viděl i jako módy, jo, který zpřístupňují tu pistoli pro všechny klasy a tak. Takže až dohraju tenhle první save, tak to je právě něco, s čím bych si pak chtěl pohrát. Ale nemyslím si, že by bylo moudrý takovýhle velký hru měnící módy instalovat hnedka při prvním hraní.
Jo, jako myslím si, že jedna věc je si nainstalovat další čepička tak. A myslím si, že úplně další věc je upravovat, jaká klasa může použít jakou zbraň. To už mě přijde jako docela potom seriózní změny. Ty jo, nikdo překvapivě nemusí nabíjet. Jsem se ani neuvědomil, že jsme vlastně hlavníma zbraněma ještě nepálili. To je to, že jo? To je to. Granáty a rakety. Řešej všechno. OK, Luko, pojď to odčíhnout tady. Jen tak pro sichr. Hej, heleme se. Tak tady jsou. A vypadá to, že nahoře zbyl jenom oficír. Toho bysme mohli využít. Mohli bysme ho zabít. A pro ty ostatní bysme tady nahoře mohli připravit hezkou hlídkovou past. Dexim by na to byl ve skvělý pozici. Jenom se mně nelíbí pozice Ghost Doga. Protože kdyby vylezli tady po té liáně nahoru, tak na Ghost Doga by měli flank. Měli by flanky plenky a to fakticky nechceme. Ale Luka začne a potom uvidíme, co se bude dít dál. OK, OK. Luka možná nezačne, ale myslím si, že budeme v cajku. Tahů volných máme ještě dost, ale je to velká škoda. Protože přece jenom, co si budeme nalhávat, ten oficír má docela děsivě dost zdraví. Fajn, ty jsi trooper nebo ranger? Ty jsi jenom trooper, takže to by měla být pohodička. Dexime, tvoje šance. Mám takový pocit, že tady to bude nejdřív chtít nějaký moc hezký hole targeting. Víď, Spooky? OK, Spookmajstře, pojď. Posunej se trošku dopředu, protože jelikož už si takhle byl v polovičním krytí, tak to, že půjdeš do dalšího Hej, pěkný! To, že půjdeš do dalšího polovičáku, vážně nevadí. Popravdě jsem nečekal, že zasáhneš, jenom jsem právě pálil kvůli tomu holotargetingu, aby ho měli ostatní, ale jako... Nebudu si stěžovat. Nebudu si v žádném případě stěžovat. Jo, jednotko, hele! Hele, musím říct, že zrovna zažíváme jako zlatou éru XCOMu. Protože, OK, já chápu, hele, že jste nejlepší vojáci, co jsem... Flank. Já chápu, že jste nejlepší vojáci, co jsem kdy měl, jo? Ale sakra, nečekal jsem, že to bude až takhle dobrý. Kdybychom měli hold targeting, dokážeme těch 33 vytáhnout na 48. Otázka je, jestli by to za to stálo. Protože ta klasická 55 nebo dokonce 44 má šanci, že ho nezabije. Je tam šance, že ho zabije, je tam šance, že nezabije. Takže to je takový jako nejistý. A já nejistý věci nerad. Když tady je ten flank, že jo? Co budeme dělat, když ten grázel přežije, čověče? Kolik máme volných tahů? 3. 3 volný tahy, čověče. OK. Tady je problém, že já nevím, jestli se holotargeting sčítá nebo ne. A mám jako pocit, že se nesčítá. Jo, tím myslím to, že když teďka mu QWERTY dá holotargeting a QWERTY mu to zase dalo defaultní vlasy z nějakého pitomýho důvodu. Že když mu QWERTY dá holotargeting a potom mu i Pixel dá holotargeting, tak mám pocit, že se to k sobě nesečte, že to nebude nakonec jako 30. No, důležitý je, že i kdybychom ho nezabili, tak máme jedno krásné potlačení. Takže Ghost Dogu, já myslím, že to můžeš klidně zkusit. Hele, neměli jsme mít holo? Počkat, Spooky, kdo nemá holo? Jo aha, QWERTY ještě nemá holo, člověče. Tak to jsem nevěděl. OK, nevadí, Ghost Dog to tak jako tak zkusí a když to nevíde, tak ho hold potlačíme. Jako jo, je to 33%, ale myslím si, že žádnému velkému riziku, hezký, má pokrytí, že žádnému velkému riziku tady nečelíme, takže je to riziko, který můžeme podstoupit. Jo, tak nemá pokrytí, jenom jsme mu ho trošku odrbali. Nevadí, provedeme to potlačení. Protože když bude chtít něco zkoušet, tak z toho jeho krytí musí vypadnout. Jenom tam je problém, že víme, že tam je aspoň jeden ranger, jo? Což se mě tak úplně právě nelíbí. A děkuju.
Neměl bych radost, kdyby Spooky musel zase trávit bůh ví kolik dní na ozdravovce. Fajn, Ranger se nás zjevně bojí. Nebo nese skočil on dolů, člověče? Tohle je Trooper. Jo, tady je Ranger. No jo, ale otázka je, jestli ti Rangeri byli dva, nebo jestli tenhle je jediný. OK, první by měl pálit kulomečík, ale tentokrát takovej, který má ten holotargeting. OK, tak zjemně, Dexim, nebude muset ani dorážet. Tak se mě to líbí, člověče, tak to má sakra vypadat. Dobrá práce, Pixele. No a Luka půjde vyzvednout tady naše kořisti války, ještě než nastane, hej, hezký, než nastane nějaký další konflikt a nebudeme na to mít čas. Zároveň zaujíme těžký krytí, protože nevíme, kdy objevíme něco na téhle straně bojiště. Jako já bych doufal, že nikdy, jo, ale jelikož víme, že těch nepřátel tady bude aspoň 11 a jelikož víme určitě, že aspoň jeden z nich bude Kodex, tak by to potenciálně ještě mohlo být dost drsný. OK, myslím si, že aspoň jednoho našeho snajpera necháme nahoře, ale bojím se, že pokud objevíme kontakt někde tady, tak Ghost Dogovi bude ve Squad Siteu bránit ta dodávka, což je docela blbý jako jo, to jako je docela blbý, čověče. Takže přemýšlím, jestli se chceme nějak přesunout, nebo jestli to chceme risknout a nechat ho tady. Když já bych ho dal sem, jo, jenže tam je problém, že ten blbej šutrák hoří a nejsem si jistý, že vydrží. Paráda. Každopádně, jelikož to není mise na čas, tak si můžeme dovolit čekat. Což je super. Luko, nehoř, člověče. Pojď prosím tě pryč. Tam se mě to fakticky přestává líbit. A víš co, pojď dolů. Bude skupinka? Ty jo, nebude skupinka? Jo. No, jako je pravda, že moc toho nevidíš? Jo, tady je celá další benzínka, jo, nebo co? OK. Jsem právě čekal, že někde tady už bude hranice mapy. No, to znamená, že nejlepší pozice pro Pixela by byla fakticky tady za tím šutrem. Teda pro... pro Ghost Doga. Vojáci, rekruti, už se mě začínáte plíst, víte to? Jako tady by to taky nebylo špatný, jo, jenže tam není žádný krytí. Jasně, tady jsou naše zásoby, takže pokud možno, tak je nezničit. Já vždycky, když právě vidím tady tu oranžovou zář ve videohře, co takhle stoupá z nějakého toho objektu, tak si hnedka myslím, že to je nějaká legendárka. Protože to právě tehda zavedlo, myslím, Vovko, že jo, že legendárky mají právě oranžovou, jako oranžový... jak to říct, oranžovou záři, jo, že jsou prostě značený oranžovou barvou a od té doby mám prostě takovýhle oranžově svítící věci spojený s tím, že jsou legendární. Proto, když jsem hrál třeba Dying Light, tak mě šíleně mátlo, že i nějaký takový ty příběhový artefakty a tak byly taky značený oranžově. A vždycky, když jsem nějaký viděl, tak jsem si říkal, jú, člověče, já jsem našel legendárku. No a pak jsem zjistil, že to vlastně legendárka vůbec nebyla. OK, OK, OK. Nabijeme si. A na to nezapomenu, dokud na to ten čas máme. Ale jako takhle získávání věcí a předmětů ve hrách je jedna z nejuspokojivějších věcí, co jsem kdy jako zažil. Hele, vy, co hrajete Hearthstone, tak víte, jaký pocit to je. Hej, OK, pěkný. Tak víte, jaký pocit to je, když otevřete nový balíček, namíříte myší na jednu tu kartičku a za ní se prostě... Do prdele! A za ní se prostě objeví ta oranžová záře. Ještě, že máme ty zatracený hlídky, člověče. Jsem nečekal, že tady bude ještě další stupeň adventního meka. A Pixele, ta by se nám fakticky hodila. Jo, ale srazili jsme ho v podstatě na polovinu, člověče. Na to, že to byla jenom hlídka, tak jako bando, dobrá práce. Kdybych měl facecam, tak vám dám palec nahoru. Takhle si ho musíte akorát představit. OK, to znamená, Pixel bude útočit na Supermeka, na tady Transformera, na Optimus Prima a tím mu dá jednak Shredder na poslední políčko brnění a jednak Hold Targeting. Znamená to, že Ghost Dog
by pálil na šmejda vzadu a je velká šance, že by ho zabil. Kdo se zbaví posledního trupra? No, v nouzi bychom tady měli Luku a její kudličku, ale jako je možný, že tady bude další skupinka. Jako nemyslím si, že tam bude, ale je to možný. Takže začne pálit. Počkat, jak jsem to říkal? Pixel, že jo? Abych ten svůj plán tady ještě nezvoral, člověče. A použij chain shot. To znamená teda, že tenhle výstřel bude mít postih 15, ale když ten první zasáhne, tak vystřelí ještě jednou. Předpokládám, že i ten druhý výstřel bude mít postih 15. Což znamená, že Meg by měl být snad na Maďaru. No tak. Dobrá práce, Pixele. Hele, nemusel si mu ani dávat 8, ale vůbec se nezlobím, kamaráde. Skvělý. Ghost Dogu. Myslím si, že Deadeye v tomhle případě není potřeba. Sice má 2 bodíky brnění, ale má jenom 4 bodíky zdraví, takže klasická rána, klasický výstřel by se o něj měl postarat. Paráda. No a myslím si, že máme dost tahů na to, aby nás jeden rangerík nebo jeden trupřík... Povýšení. Aby nás jeden trupřík nějak nezastrašil. Fajn. OK. Jenom jsme ve flinku. Což je trochu nepříjemný, ale myslím si, že žádná velká pohroma by to snad bejt neměla. Jsem čekal, že hned jak to dořeknu. Tak tady objevíme kodex, objevíme tady 20 krysalidů, který ani nevím, jestli v té dvojce jsou. Myslím, že jsem o nich slyšel. Že tam objevíme, já nevím, 2 avatary. No jo, jenže kam dáme Luku? Tady je blbý, že ona nemá run and gun. Jo, kdyby měla run and gun, tak ji hodím prostě sem a odpálím ho. Takhle, kdybych chtěl kuchat, no vlastně by to taky šlo. Šlo by jí dát do krytí, no. Bože. OK, provedeme to následovně. Jo, tady je takhle. Tady jde o to, že buď to můžeme teda jít s Lukou kupředu a kuchnout ho a doufat, že ho zabijeme. Což si myslím, že se nestane. Nebo se Spookym můžeme pálit 41%, což by Luce dalo whole targeting a její šance by se zvedla alespoň na 45%. Nebo se Spookym můžeme jenom potlačovat a čekat, co se stane příští tah. Dilema, člověče. Dilema. OK, myslím si, že potlačení... Jo, my tady máme ještě tyhle dva. Jsem si vás ani nevšim, pánové, omluvte mě. Takže možná to znamená, že holotargeting přece jenom budeme mít. Já jsem si říkal, že těch tahů bylo nějak málo. Já jsem si říkal, že nám tady někdo chybí, člověče. Paráda, holotargeting bude. Když to zasáhne, bude to jenom lepší, ale nemusí. Paráda. Já k tomu nemám víc co říct, prostě paráda. Tyjo, Reximé, máme pro tebe krytí, ze kterého na něj uvidíš? To si píš, že máme. Pokusíme se ho odprásknout pistolkou, jo, ty šerife jeden. Hlavně nestřel z Pukyho. Člověče, my zažíváme zlatý věk XCOMu. To je krása. Ale opět, spíš si myslím, že to je falešný pocit bezpečí. Že když se nám takhle moc daří, tak to znamená, že nás čeká právě nějaký Titanic. Že se to možná brzo začne zase potápět. No opět, jelikož tahle mise není vůbec na čas, tak si můžeme válet čunky a můžeme si nabít naše tady kvéry. To je vtipný, že ta hlídka zabrala jenom jednu akci. To jsem snad ještě nikdy neviděl. Jo, ono to je nějaký bugnutý. Jo, dobrý, už se to zpamatovalo. To je dobrý, tak už nejenom se to vidí naši vojáci, ale už i zatracený hlídky mají existenční krizi. Jsem si říkal, člověče, sakra, to má Kverty nějaký perk, že jeho hlídky berou jenom jeden tah? Jak by něco takového vůbec fungovalo? Tak hele, s Ghost Dogem to obhlídneme tady nahoře. Nic, OK. A myslím si, že se zbytkem se vydáme sem. Jako, asi je na čase postavit nějaký ty battle scannery. No, začínají mě docela chybět, musím říct. Protože takováhle forma průzkumu je samozřejmě 10x nebezpečnější. Viď, Ghost Dogu. No nevěř mi, kamaráde, to věříš tomu špatnému. Jako já chápu, že jsem tu velitel a tak, jo, ale to sakra neznamená, že jsem dobrý velitel.
Ghost Dogu, tvůj problém je, že jsi nebyl ve třetí misi. Víš, kdybys byl ve třetí misi, tak bys věděl, že mě věřit nemáš nikdy. Ano, žeku. No a myslím si, že aspoň jednoho tady necháme nahoře s Ghost Dogem. Pojď, Pixle. Protože nikdy nevíme, co se může přihodit. A kdyby tam náhodou Ghost Dog na nějaký kontakt narazil, tak by bylo fakticky špatný, kdyby na něj narazil sám. OK, nejsme na úplně nejhorších pozicích, člověče. Máme nějaký hlídky? Máme dokonce hlídky, co dokážou zasáhnout? Takže si myslím, že tohle by neměl být velký problém. Jasně, máme kodex. Ale máme taky nějaký vyvýšený pozice. Máme granáty. Vidím to dobře, člověče, vidím to pozitivně. OK, pojďme se postarat o ten kodex. Vipři jsou samozřejmě strašně nepříjemní. Jo, ale myslím si, že kodex, když přežije, je ještě o stupeň nebo o dva horší. Minul si? Ale to nevadí, protože i tak se na něj aplikuje ten holotargeting, čili Ghost Dog by měl mít krásnou šanci. A kdyby zasáhl, tak je kodex skoro mrtvej. No tak, já ti věřím, kamaráde, tak se nám dneska daří! OK, to trošku zamrzí, ale i tak, nějaký poškození tam je. Jenom se právě teďka naklonuje a díky tomu, že mu zbylo ještě docela dost zdraví. Hele, pěkný granát, pěkná příležitost. Jelikož mu zbylo ještě docela dost zdraví, tak to znamená, že ty klony mají taky docela dost zdraví. Zajímavá pozice tady. OK, kde je náš nejbližší granátník? Ale Kverty, to vypadá, že tě nebudeme muset ani přesouvat. Jenom si musíme dát bacha na to, aby jsme neodpálili naše zásoby. Tady je problém, že on nezasáhne toho Vipera tam vzadu. Teoreticky je tohle vyvýšená pozice. Takže je to polovičák, ale myslím si, že by to mělo být úplně v cajku. Jo, to je výbušný. To možná nebylo nejlepší krytí, co? Co jsem mohl zvolit? Sakra, člověče. Hop. Paráda, kodex je mrtvej. Nebo takhle, polovina kodexu je mrtvá. To mě stačí, víc já nepotřebuju. To mě úplně bohatě stačí. Pojď, Dexime. Pojď se o to postarat, kamaráde. No jo, jenže my nemáme nikoho, kdo by se dokázal postarat o ten druhý kodex. Což znamená, že možná dojde na to, že ho Luka bude muset flashbangnout. Protože rozhodně nechceme, aby se za nás teleportoval a aby nás flankoval. Ježiš, já doufám, že ta blbá lampa neschoří, člověče. Já fakticky doufám, že ta blbá lampa neschoří. Protože jestli schoří lampa, schoří i Spookmeister. Je tahle bedna výbušná? Protože jako jestli jo, tak bych byl nerad, kdyby nám odpálila ty naše zatracené zásoby. Hele, můžeme to otestovat na týhle vzadu. Protože ta vypadá, že je úplně stejná jako tahle. Fajn. Do toho spuky. Hele, tenhle Viper je mrtvej, ten vzadu bude docela na pokraji smrti. OK, vypadá to, že ta bedna není výbušná. A pokud je, tak k tomu rozhodně nestačí jenom jeden granát. Dexime, šance na Vipera. Jaký další tahy máme? Jenom Luku, to znamená, hele, bylo by paráda. Byla by naprostá paráda, kdybychom se dokázali toho Vipera zbavit tenhle tah. Čili použijeme tvůj perk, který ti umožní střílet pistolí zadarmo, s tím mineš, takže budeme doufat, že zasáhne. Chceme risknout 48 pistolí nebo 100% granátem? Já si myslím, že tohle... Hej, já jsem to tam viděl, hro. OK, to je podvod, viděli jste to, že jo? Viděli jste, jak ten granát byl na tom Viperovi, že jo? Ta hra je normálně šarlatán. OK, tak to vypadá, že ve finále se stejně budeme muset spokojit se 48. No tak, Dexime. Paráda. Paráda, sice se tomu vyhnul, ale toho nezachrání. Jenom, jestli jsem dobře viděl, tak si škrábnul ty zásoby. Což jako hele, já chápu, že je občas těžký bojovat za těchto podmínek, ale pokud se tomuhle, prosím tě, v budoucnu vyhnout. To nám fakticky totiž nepomáhá.
No a kodex může víceméně jenom střílet, anebo hlídkovat. Důležitý je, že se nemůže teleportovat. To je hodně důležitý. No tak, netref se. Tyjo! To je hodně dobrý. Nahor, Spooky! Uteč, prosím tě! Ježiši, ty seš tady normálně v nějakým infernu. Vypadni, kamaráde. Tuhle pozici už... No! Ne! O, děkuju. Děkuju. Já jsem úplně zapomněl na tu hlídku. Tuhle pozici už stejně nepotřebujeme, takže není důvod, proč by ses tam měl dál zdržovat. Tohle chci. No jo, ale to je 3 až 4. Nemáme žádný lepší, že ne? Bože. Bylo by lepší prostě trefit, jo? O tom žádná. Protože pokud trefíme, jako právě trefil Spooky, znamená to, že už se nemůže dál klonovat. Všechno, jo? Člověče, tohle, jestli bylo very hard, tak já jsem dobrý komandér. Ani jedno zatracené zranění, člověče. Dneska teda jedu. Krásný parto. Tak se mě to líbí. Myslím, že jsem tam viděl alespoň 2 povýšení, takže z toho mám taky velkou radost. Takže myslím, že tohle byla jedna z našich nejlepších misí vůbec. Za Dimitriho, za Kennyho, za Zíra. Za ty 2 bezejmenný rekruty, co zemřeli v první epizodě. Hej, 3 povýšení, člověče, co víc si přát? No, takhle, možná 6 povýšení, ale OK. Killzona, můžeme. Jasně, podnikneme automaticky reakční výstřel na jakýhokoliv nepřítele, který se pohne v nějakým, já nevím, úhlu dohledu. Což znamená, je to teda pasivní perk? Nebo ho musíme nějak aktivovat? Jo, 1 za 3 tahy. OK, to zní zajímavě. A face-off. OK, vystřel na každého nepřítele v dohledu pistolí. To bude něco pro Dexima. Myslím si, že u Ghost Doga zvolíme ten killzone. Přece jenom, on je takový sniper spíš, než pistolník, takže on to využije. Hele, conceal je fajn, ale prostě run and gun. Je jeden z nejlepších perků v XCOMu vůbec. A Dexime? Quick draw, to znamená co? Jasně, že jednou za tah můžeš vystřelit pistolí. Ne. Že když první tah, co uděláš, první akce, co uděláš, je výstřel z pistole, tak tě to bude stát jenom 1 akci. Jestli to čtu dobře. Jasně, čili pokud se nebudeš hejbat a budeš jenom pálit, můžeš tu pistoli střílet 2x za tah. Proč ne? Jako to, ta smrt z výšin je hodně dobrá, jo, ale myslím si, že bude zajímavější, když prostě budeme mít různý vojáky s různýma perkama. Když to fakticky nebudeme házet takhle do jednoho pytle. Tyjo, takových zásob. Já bych potřeboval popravdě ale trošku toho Intela, člověče. Intel by mě potěšil, Intelu máme hodně málo. Tak, máme zásoby. Chceme něco postavit. To je otázka. No, ono není moc co. Co si budeme nalhávat? OK, vy jste mi řekli, že když vezmu ty inženýry... Počkej, kamaráde. Nebo víš co, Francesco, ty běž pryč? Protože Tom nám přidává těch kontaktů víc, nic proti? Tak. Takže můžu k tomuhle přiřadit jenom jednoho, ale bude to trvat díl. Tak to jsem teda zvědavej. Jo, fakt můžu, člověče. Jsem právě myslel, že potřebuju nuceně 3. No, ale 30 dní. Kolik máme těch kontaktů? 6 z 9, to by nám mělo teoreticky stačit. Takže Francesca, nebo... Jo, je to Francesca. Takže Francesca klidně může makat na tomhle. Já právě přemýšlím, jestli chceme další elektrárnu.
Nebo jestli ji chceme upgradenout. To stojí hodně, to stojí víc než celá nová elektrárna, ale počkat. Počkat, kolik to přidá? 6. A nová elektrárna dá kolik? 3. Takže to víceméně vyjde levnějc. OK, já si myslím, že to bude dobrá investice do budoucna. Je to drahá investice, ale myslím, že to za to bude stát. Nějaká... Hej, hej, 5 dní a dostaneme vojáka, člověče. Nějaká další posila by také jako neuškodila. Kéž by to byl Ichigo. Hele, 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 tady ta část mapy vypadá jako něco hodně hanbatýho. Nebo jako žralok, hele. Tady má oko, jo, tady má takhle tlamu. Žralok normálně s trním na zádech. Fajn, hele, 5 dní, 5 dní. To bychom snad mohli dát, ne? Priority message coming through, Commander. Putting it on screen now. Paráda. I had high hopes for the resistance under your leadership. Já myslím, že na to, jak jsme na tom byli, tak tenhle měsíc je hodně solidní. Jo, a další mimozemská Blacksita bude za 6 týdnů. Což vlastně znamená, že máme 6 týdnů na to, aby jsme se snad zbavili aspoň jedný z těchhle dvou. Což není nemožný, si myslím. Což si myslím, že vůbec není nemožný. 51 Intelu, paráda, Taigene. Protože přesně tohle je něco, co potřebujeme. These robotic units developed by Advent seem to be wholly autonomous, capable of targeting and engaging selected units without reliance on external verification. Although it falls on me to work through the initial disassembly, I fully intend on involving Shen in this process, as her knowledge of robotics far outweighs my own. Hej, lepší gremlin, člověče. Člověče, to se mně líbí. Blue screen, no tyjo, moje nejhorší noční můra. Ne, fakticky. Fakticky. Vždycky, když mě crashne komputer, jo, a jenom prostě se začne bugovat zvuk, obraz a pak tam naskočí ten blue screen, tak mě normálně úplně srdce spadne až někam do kalhot. Stormgun. Jasně, takže tady to vypadá na plazmovou brokovnici, plazmový kulomet, ta plazmová odstřelovačka je pěkná. Hele, 3 dny, začneme s tím, co zabere nejmín času. I'll have a report assembled as soon as the research is complete. Skvělý, máme novýho odstřelovače. Což je hodně dobrý díky tomu, že vlastně, tyjo, vypadá jako drsňák, tak ho potom pojmenujeme, ale což je dobrý díky tomu, že vlastně, jednak to není další granátník, a jednak naši jediný snajpři jsou Dexim a Ghost Dog, a jako jsou to dobrý snajpři, jo, ale jeden z nich je vlastně víceméně spíš pistolník, a když ten druhý je zraněný, tak to je docela blbý. Takže za dalšího odstřelovače jsem rozhodně rád. Popravdě bych se nezlobil ani za specialistu. Fajn. Hele, máme nový bonus! Což znamená, že teďka měsíční výplata bude zvětšena o 20%. A máme dost intelu na kontakt. Člověče, všechno nám začíná až podezřele vycházet. Všechno se začíná jako dařit. Docela mě to děsí. Fajn, máme prokárnu, která vypadá skoro jako nějaká kuše. Hezký. No jo, jenže problém je, kde na tohle sebereme prachy a elérium, člověče. To bude ten problém, tady nebude problém to, že to nestíháme zkoumat. Tady bude problém to, že si to nemůžeme dovolit. No a opět, až se dostaneme do té Indonésie, tak to bude znamenat, že jednak budeme moc na tu Blacksitu a jednak budeme moc na další příběhovou misi. Takže to bude paráda. A máme Skull Mining, což znamená, že skalčekování nám teďka získá trošku intelu, člověče. A po intelu právě teďka docela prahnu. Taky ukázka, co jsme viděli už asi 20krát. A mám pocit, že z toho Sky Rangeru vždycky vystupuje úplně ten stejný voják. Jo, tady je ještě jeden region, jo?
Já jsem myslel, že když skontaktujeme tu novou Indonésii, že se nám zpřístupní teda i ta Austrálie. Kolik? 80. Kolik by stál novej tady ten grázel? Hodně. A okej, tak musíme ještě někde získat intel. Tak jo, ale máme přístupnou další Black Siteu. Zase 11 nepřátel a vypadá to, že to bude těžký Mac, elitní Trooper, Archon, Codex a těžký Ranger. To nezní zas tak strašně. Jako já to nechci zakřiknout, ale to fakticky nezní strašně. Takže hele, doufám, že se vám další úspěšná epizoda XCOMu líbila a já se budu těšit zase příště, až se nejspíš vydáme na tu Black Siteu. Mějte se krásně. Čau čau.